Ahoj normíci, tady Terry the Dark a já vás vítám úplně u nových sérií mých videí na mém YouTube kanále. V této sérii videí se zaměříme na hororové panenky neboli Skullektor, panenky, které můžete vidět tady na těch krabicích této série. V podstatě se jedná o kolekci Monster High Skullektor Dolls, neboli, tak jak se jim říká jinak, série Horror Movie Dolls. A právě tyto panenky budou vycházet zde na mém kanále a my si je jednotlivě tady každou rozebereme. A co v podstatě je na této kolekci tak zajímavého? Zajímavé je na tom to, že každá tato panenka jednotlivá, která vyšla, vychází z nějakého hororového filmu. Takže za každou touto panenkou stojí nějaký úplně úžasný super horor. Jako první z této série limitovaných Skullektor panenek Monster High byl na trh uveden Pennywise v roce 2020 na Mattel Creations. A zároveň to byla úplně první panenka z kolekce Horror Movie Dolls, která kdy vyšla. Pennywise z našeho známého slavného hororového filmu It. A my si ho dneska v tomto videu společně představíme. Ale nejprve, než se pustíme k popisu samotnému Pennywiseovi, tak se podíváme na ten film. Samotný film It, neboli to, vychází z knížky od Stephena Kinga, která vyšla v roce 1986 jako kniha. V roce 1990 byla udělaná taková krátká minisérie hororu It. A následně se k tomu vrátili v roce 2017, kdy vyšel It v modernější verzi a pokračování bylo v roce 2019. Ten novější film mi přijde více takový lekací, nadpřirozenější efekty se tam vyskytují a jsou tam celkově děsivější scény. Já rozhodně preferuji a mám více radši It z roku 2017, takže ten novější. A když se podíváme třeba na hodnocení na ČSFD, tak na to, že to je horor, ten film má neskutečně dobrý hodnocení. Koukala jsem se a bylo tam asi 74%, což je dost dobrý. Za to dvojka It z roku 2019 to hodnocení má už horší, nějakých 64%, co jsem se koukala plus minus, teď si nejsem přesně jistá, ale i tak 64% hodnocení na horor je fakt topovka. Takže za mě úplně top horory a opravdu Pennywise jsem si velmi zamilovala. Já vám tady teďka pustím krátký sestřih jenom pro porovnání Pennywise z roku 1990 a Pennywise z roku 2017 a sami se můžete podívat na to, jak ty filmy jsou podobné nebo v čem se odlišují. Za mě některé scénky jsou docela dost totožné. Warner Home Video uvádí to. Ahoj, Georgie. Dávaj svý jméno. Ne, prosím. Přísahejte, že Jestli to není mrtvý. Jestli se někdy vrátí. Co se mi na tom filmu také strašně moc líbilo, bylo to přátelské pouto mezi těmi dětmi, že se vlastně spojili, drželi při sobě. Byli to v podstatě hrdinové, kteří se snažili zachránit městečko Derry od toho veškerého zla, co tam ten Pennywise způsobil. A takovéto pouto přátelství na mě působilo velice skvělým dojmem. Právě, že ve druhém díle z roku 2019 se objevila taková podobizna muže, která nasměřovala k tomu, že Pennywise mohl být v minulosti dokonce člověk nebo nějaký muž, který vlastnil cirkus. Viděla jsem tam takovou černobílou fotku, měla to tam ta babička takhle na stěně, pak se tam stala nějaká taková šílená scénka. A víc tady prozrazovat asi nebudu, abych vám nevyzradila úplně celý děj toho filmu, po případě, kdyby to třeba někdo ještě neviděl a chtěl na to kouknout. No a nedávno jsem se dozvěděla, že nakonec tohoto roku, někdy na podzim,
letošního roku 2025 se chystá vyjít seriál Welcome to the Derry o Pennywiseovi. Ten děj se bude odehrávat v roce 1962, tudíž to bude 27 let před filmem z roku 2017, tady z této dějové linie. Jsem na to jako opravdu moc zvědavá a velmi se na to těším, tak doufám, že se toho dočkáme. A dejte mi do komentářů vědět, jestli se na něho těšíte taky, nebo máte v plánu ho zkouknout. Když se zamyslíme nad tím, kdo je to vlastně Pennywise, tak se nejedná jenom o obyčejného klauna, ale v podstatě se jedná o takové prastaré zlo, které se objevuje každých 27 let ve městě Derry. Bere na sebe takové podoby, čeho se lidi nejvíce bojí a právě, že se zaměřuje nejvíce na malé děti, protože malé děti se rychleji vystraší. Může třeba připomínat mozkomory z Harryho Pottera, teď mě to právě napadlo. Jo, dalo by se to tak říct. A co se týče hereckého výkonu Billa Skarsgarda, který stvárnil roli Pennywise, tak ten byl naprosto geniální, strašně moc dobrý výraz, mimika ve tváři. A to nejbáječnější, co na tom bylo, tak byl ten prasnej smích, prostě fakt se mě to strašně moc líbí. Tak a teď se pojďme podívat na samotnou panenku Pennywise. Tuhle krabicu teďka potřebovat nebudeme, ale nás dneska zajímá tahle krabice od It. Když se podíváme na samotnou krabici, tak tady je Pennywise s balónkem, není tam úplně vidět ten jeho obličej, má ho schovaný právě za tím balónkem, který je takhle průhledný, drží ho v ruce. Tady originální logo It, Monster High logo s nápisem Skulektor, 18+, ze zadní strany je náhled panenky zblízka, detail její obličeje, z další strany je jenom nápis It, zase Monster High, Skulektor a ze zadní strany máme krátký text napsaný o panence a tady dole jsou krásně do takové pyramidy nebo trojuhelníku vystavené červené balónky. A tady je ten krátký text o samotné panence. Překlad ze zadní strany krabice zní: Panenka Pennywise, také budeš plavat, příšerko. Ahoj, ty v klubu smolařů. Přijdu ti v kanále trochu moc děsivý? Víš, jak se říká, co je pro jednoho člověka stokou, je pro klauna útulný domov. Nechceš se ke mně přidat? Neláká tě můj vražedný styl a můj krvavě krásný úsměv? Říkáš, že jsi odvážný, že se nebojíš. Dokaž to. Ukaž mi, že jsi jedinečný. Ukaž mi, že jsi taky monstrum. Všechno, co musíš udělat, je plavat. No tak, my tu dole všichni plaveme. Když si krabici otevřeme, tak tam na nás nevykoukne panenka, ale vykoukne tam na nás jenom pozadí toho plakátu, co v té krabici je. Jo, je to tento strašidelný, takový polorozpadlý dům na Neighbor Street, což je místo, kde se ve filmu Pennywise často zjevuje a láká tam děti. A vlastně tento dům má pod sebou i kanalizační prostory, v podstatě celé město Derry má pod městem kanalizaci, která se spojuje právě u tohoto domu a je to takové Pennywiseovo doupě, protože Pennywise se nejčastěji vyskytuje v kanálech. To by byla krabice a teď se pojďme podívat na samotnou panenku Pennywise. Tady ho máme. V celé své plné zrůdonádherné kráse, dá se říct, je úžasný. Úžasná. Jinak hodně fanoušků a sběratelů, co jsem takhle jako sledovala, si kladlo otázku, proč toho Pennywise neudělali v mužské verzi. Mattel ho vyloženě udělal v ženské verzi. Jenomže já si to vnímám po svým. Udělala jsem si takovou vlastní představu ve své hlavě a právě to vnímám tak, že tady tato panenka je dcera toho monstra, toho Pennywise z toho filmu. Je to dcera toho monstra a říkám jí Penny. Takže je to taková moje krásná Penny. Jako doplněk k sobě měla tento červený balónek. To je Pennywiseův takový ikonický symbol a funguje vlastně jako taková návnada v tom příběhu a znamená, že je na blízku a chystá se zaútočit. Pro děti to je balónek ve formě lákadla a pro diváky hororu varování, že se Pennywise blíží.
Jako další doplněk k sobě panenka měla lodičku a to nejvtipnější, co na tom je to, že to je ta Georgieho lodička a ta panenka tam má ještě napsaný to Georgie. Tohle mně přišlo strašně jako takový vtipný. Je to prostě skvělý. Další zajímavostí u této panenky, co jsem si všimla, jsou tyto špičákové špičky u bot, které odkazují na jeho děsivá a zubatá ústa, když se chystá na útok. Celá panenka je v outfitu sladěná do stylu klauna a Pennywise. Všechny tyto panenky ze série Horror Movie Dolls neboli Skullektor navrhuje americká designérka v Mattel Creations Rebecca Shipman a Pennywise byl její první hororový návrh. Jinak jsem vám chtěla ještě říci to, že já jsem si tuhle panenku pořídila začátkem roku 2021 a ta její pořizovací cena byla opravdu slušná. Bylo to nějakých 6 000 se vším všudy i s dopravou, sháněla jsem ji přes jeden e-shop, ale když si tu panenku budete chtít pořídit teď, tak ty ceny na tom eBayi jsou opravdu přestřelené. Takže jsem velmi ráda za to, že jsem v dřívější době jednala tak rychle a tuhle panenku jsem si pořídila. Takže moji milí, to by bylo pro dnešní video všechno. Doufám, že se vám video líbilo, že vám to třeba udělalo nějaký jiný pohled na Pennywise a celkově na tyto panenky z této kolekce. Toto rozhodně není poslední video, to je teprve začátek, protože těch hororových panenek vychází spousta a v příštím videu se můžeme těšit na panenky, které vyšly hned po Pennywiseovi. Já už jsem je tady naznačila na začátku videa, tak se máte na co těšit příště. Už se jdeme rozloučit s touhle hororovou panenkou a já se na vás budu těšit u dalšího vydání mé hororové série s Monstrem. Ahoj.